Takže čau lidi, tady mistr a já vás vítám asi již po 2 letech konečně u Mafii 2. A jestli se ptáte, proč tak po dlouhé době opět u tak, dá se říct, už staré hry Mafii 2, tak je to z toho důvodu, že jsem tehdy asi před 2 rokama tuto sérii nedotočil. A chtěl jsem to mít kompletně, chtěl jsem to mít roztočený a tak jsem si řekl, že těch asi 2 kapitoly, nebo kolik jich chybí, že to doplním, dokončím tu sérii a uzavřu jako celek, že máme dokončený příběh na video Mafie 2. Příběh Mafie 2 hraju teď už asi po 4., protože musím říct, že ten příběh je opravdu skvělý. A rozhodl jsem se ho tentokrát zahrát asi po 5., abych to mohl dotočit. A jestli jsem se správně díval, tak jsme minule skončili u toho, jak nám zabili Henryho. A jak nám ho Číňani rozsekali sekáčkama v parku. No. A teď budeme pokračovat, jestli se nemýlím, v 13. kapitole, ale kecal bych, to teď samozřejmě uvidíme. A upřímně, i když to ta hra už po 5., jo, Schody do nebe se to jmenuje, jo, Schody do nebe, tak mám tušení, že by tam, že by se mohlo spojovat už konečně tady ta kapitola s tou Mafií 1, ale uvidíme, nechci to spoilerovat, i když samozřejmě Mafii 2 už asi všichni znáte, takže ono jako, no, dobře. A tak je to 14., no, nevadí. Každý se jednou splete. Oyster Bay, tak pojď. Ok, samozřejmě nám zvoní telefon, to už je jasný jako to. Vito, jsi připravený? Právě jsi mě probudil. Jestli neseženeme prachy pro Bruna, jsme v ajzlu. A kde teď sebereme celých 55 táců, co? Nevím, ale v posteli pod polštářem je určitě nenajdeš. Něco pro začátek mám. Kšeft pro Edio za pořádný prachy. Fakt? Za pár minut jsem u tebe. Oblíkni se, seber bouchačku a počkej na mě venku. Víc si řeknu v autě. Doufám, že to zase není jeden z tvých geniálních nápadů, Joe. Hej, na tohle nemám náladu. Promiň, nechtěl jsem na tebe vyštěknout, ještě furt napůl spím. No jo, jasně. Tak jdeš do toho nebo ne? Jasně, proč ne? Za jak dlouho tady budeš? Volám z krámu skvérama hned za rohem, za minutku jsem u tebe. Dobře, počkám za barákem. Tak za chvilku. Jo, tak já už asi vím, co se chystá. Ale ještě ti, co to nevědí, tak vám to spoilerovat nebudu. Zveme se na to nějaký slušný vohos, protože přece jenom bude se to spojovat s předchozím dílem Mafie. A je to tak, no. Je to tak. Ještě než vlezem k Joeovi, aby tam o tom, prostě aby začali kecat, tak chci jenom říct, že jestli jste někdy někdo koukal nebo hrál na Mafii 1, tak určitě tady to auto poznáváte. A jeli vidím tehdy takový dva pánové. A to jsme byli my dva, ale tak samozřejmě musím říct, že je hodně skvělé, že se to také propojuje a že 2 s 3 prakticky nemá žádný takovýhle jako napojení. Samozřejmě jsou tam ty postavy z 2, ale není tam také to přímý napojení jako s 1, že zabijeme toho. No, tak jdeme. Kde vzal tu káru? Eddie nám ji dal na tuhle fušku. Pěkná, co? Budeš řídit. Mě ze včerejška ještě vzučí v palici. Krásně. Jdeme do Greenfieldu. Včera si zdal pořádně do nosu, co? A taky jsem nemohl spát, ale nebylo to nic, co by nespravila Skocka. Super, tak jdeme. Počkej, hlavně musíme vypnout rádio. A tady jsem nějaký copyright strike. Fajn, řekneš mi teda o co. A ten motůrek. Jen tam zajedem, odděláme jednoho chlapa a ujedem. Bude to pohodička. Proč? Eddie říkal, že je to laskavost pro rodinu z jiného města, neuzavřený účty. Dal mi tu hlavobálku s instrukcema, to musí být čistý a ještě dneska. Pro nás tedy rychle jedoucí auto. Super.
Harry říkal, že by chlapa dlouho hledali. Mají strach, že pokud to někdo neudělá hned, tak ten chlap zase zmizí. Tady je jeho fotka. Co ten chlap udělal? Prej napráskal celou svou rodinu federálu. Tak to si zaslouží. Počkej moment. Pokud pomohl federálům, tak ho určitě hlídali. Co když ho hlídají teď? I kdyby jo, dostanem za to pár tisíc, takže se to riziko vyplatí. No, když to říkáš. Teď potřebujeme každý dolar, ne? Až tohle doděláme, rozdělíme se a půjdeme hledat další práci. Dobře. Prej mu máme něco vzkázat, než to uděláme. No, přečti si to. Jo, jasně. Hele, pokud uvidíš Eddieho, o včerejšku ani slovo. Poslední Číňan, kterýho jsme viděli, nám dones domů Kung Pao, jasný? Ty si myslíš, že jsem snad úplně blbý? Porota ještě nerozhodla, frajere. Hlavně ti nesmí nic uklouznout, to je všechno. Wow, wow, wow. Ale musím říct, že to jde pěkně. Každopádně, já jsem něco chtěl říct, ale úplně mi to vypadlo. Jo, fakt sklerotit, jo. No nevadí. Každopádně jsem koukal, že co jsem před těma dvěma rokama natáčel tu Mafii dvojku, že mi tam jako nějaký kapitoly... Tak ale děláš si prdel, brácho. Hej vole, co to bylo? On mě úplně vytlačil. Tak jsem tam chtěl přijet jako trošku seriózně s nerozbitým autem, protože ta struktura toho auta zůstane, když tam vyjedete do toho, no, tak. Že mi, no řeknu to, že mi v té sérii chybí nějaký díly třeba s vězením, co jsem docela koukal, nechápu, proč mě to tam chybí. Ale jestli se teď dobře vybavu, tak je to myslím, že se to tehdy nějak nenahrálo, ale tak nevadí, jo. Pamatuješ, co mu máš říct? Jo. Tak jdem na to. Tak jdem. Jo, je to ono, je to ono. Konec Mafie jedničky. Tady nastává. Pan Angelo? Ano? Pan Salieri posílá svý pozdrav. No a tak je fle. Hele, zdrhej. Kurva, rozumíme. Hlásím vraždu. Tady je Cox. Potřebuju policejní podporu v Greenfieldu. Potvrzuju. Hned zatraceně. Tyvo, tady je Facebook. Skripty skurvený. To byli federálové. Ten debil byl fakt pod ochranou. Harry je známý tím, že na takovýhle malý detaily rád zapomíná. Možná to nevěděl. Je to fuk. Počkat, takže teď musíme rychle. Hele, tady to máme hned u sebe. Každopádně rychle do oblečení, auto můžem ukrást. Oni jedou pořád za mnou. Je protože po nich jdou fízlové. Hint. Joe, nestřílej po všem. Mám přesně to, co potřebuji. Rychle. Čeká na mě auto. A co peníze? Jo, málem jsem zapomněl. Harry zaplatil předem, tady máš podíl. Co? Oho. No, panečku. Ale dobrý den. Co děláš? Jo, Joe. Joe je bůh. Ale co děláš? Tyvo, Joe je bůh normálně. No. Okej. Okay. Počkej, to je fíl. Vylez ven. Oh, fuck.
Hele, jedem. Musíme rychle pobocat. Tak, super. Jedem do Kingston, nebo kam to máme jet. Doufám, že tam nemám mod výstukáru, to bude docela jinak problém. Tam přejdu tady tu kraxnou. Ty vole. Tak pojď. Teď bylo ale zajímavé, jak se ženeme ty peníze pro Bruna. Já asi to budu dělat stejně jako vždycky. Ale děláš si... Jaký debil do nás narazil? No, tak vylez, pojď, pojď mi zatknout. Potvrzuju. Pojď. Naschledanou. Jo, počkej, ho mám vyložit už. Můžu to i s fízama udělat. Ne. A tak se ještě trošku projedem. No, okej. A jedem tam. Nice, je to. Ne, nevíš, kdy mi... Hodně štěstí se záněním peněz. Až budeš mít svoji půlku, zastav se u mě. Dobře, tak u tebe doma. Jo, musím jít k Derkovi. No tak ale běž trošku. Tohle je zase policajtů. No okej, okay, tak jdem. Super. A já to asi střihnu a až budeme u Dereka. Tak, jsme tady. A jdeme za Derekem. Tak, pojď. Vito! Díky, že jsi přišel. Věděl jsem, že s tebou můžu počítat. S čím? Frank organizuje posouzení s dalšíma šéfama a vzal si skoro všechny mý chlapy jako ochranku. Takže nemám nikoho, kdo by se mi postaral o tuhle práci. Dereku, ti chlapi furt nechtějí pracovat. Cože? Proč? Kvůli tomu flákačovi, který ho si vyhodil. Tak, do prdele. Víte, ta další věc bude muset počkat. Můžeš nám nejdřív pomoct tímhle? A co se děje? Ale jeden flákač nepřišel do práce celý týden. Dělal, že je nemocnej, debil. Tak jsem ho vyrazil. No ale jeho kámoši jsou nasraný a vyhrožujou stávkou. Stačí, abych se tam ukázal s pár chlapama, kteří vypadají dost ostře. To jim nežene strach a zapomenou na to. Hele, dám ti za to 1000, bereš? Tak jo, takovým penězům se nedá říct ne. Dobře, bude stačit, když budeš stát za mnou a tvářit se drsně, že jo, Steve? To se uvidí. Následuje Reka, okej. Okay. Ale brokuj to. Tomíka. Ti skurvenci jsou fakt úplně vypatlaný. Tohle není první případ, kdy jsem s nima problémy. Kolik jich tam je? 3, 4, 10. Jak to mám kurva vědět? Záleží na tom snad. Ne, jenže... Co s nima uděláme? No to záleží na tom, jak půjde to odborový vyjednávání. Hlavně mě nechte mluvit. Nepotřebuju, abyste otevřeli hubu a ukázali jim, jak jste blbí. Takže, v čem je problém, chlapi? Chceme, abys to vzal zpátky do práce velkýho Johna. Kdo bude a nebude pracovat, to tady rozhoduju já. A já řekl, že má padáka. Jen chceme, abyste ho vzal zpátky. Má rodinu a potřebuje práci. Už jsem se rozhodl. Já vám to říkal. Klid, Vinny. Chceme to vyřešit. Klid? Dobrým. Dřeme na toho tlustýho zmrda každý den od rána do noci. A když se nám něco stane, vyjebe s náma jako se, s Johnem. Malíku. Už o tom zasraným flákačovi nechci slyšet ani slovo. Komu říkáš flákač? Na toho chudáka spadla při práci bedna. Když dřel na tebe, zlomil si v obě ruce. To je jeho zasraný problém, ne můj. A teď vám radím zpátky do práce, než bude mít ruce polámaný i někdo další. Nezatracená svině! Chlapi, fakt mě začínáte srát. Není potřeba přistupovat k násilí. Prosím, odložte to. Nestojíme o problémy. Mně to tak nepřipadá. Teď to naopak vypadá, že máte velký problém, co? Takže pokud si nechcete hledat novou práci, do 10 minut budete všichni dřít jako koně. Vidíš, Vito, jenom nadávaj a frflaj. Vito,
ty jsi Skeletův kluk, že jo? Tvůj táta o tobě pořád mluvil. Jsi mu hodně podobný. Ale proč děláš pro tuhle zasranou svini, po tom, co udělal tvýmu tátovi? Zavři kurva teď, hned klapačku. Neposlouchej ho, Vito, kecá samý blbosti, pojď půjdeme. Samý blbosti, jo? Ta svině nechala zabít tvýho tátu, Vito. Cože? Jen se tě snaží poštvat proti mně. Dereku? Dej, přestaň na mě mířit. Když se ho nezeptáš, jak se tvůj táta tu noc utopil. Viděli jsme ho, jak jde někam se Stevem. A pak se Steve vrátil sám. Celý mokrej. Přestaň s ním na mě mířit. Co se sakra stalo mýmu tátovi, Dereku? Zbláznil ses. Komu budeš věřit? Mně nebo těm nezaměstnaným poserům? Známe se už dlouho, Vito. Vzpomínáš? A proč jsi byl celý mokrej, Steve? Zkoušel jsi ho zachránit? Protože se ten debil nechtěl utopit sám. Zavři už hubu. Vito, přísahal si. Byl jsem u toho. Naše věrnost rodině je větší než k našim vlastním rodinám. Řekni to mý mámě. Mám ho zabít? Ne, tady ne. S ním to vyřešíme později. Zklamal jsi mě, Vito. Opravdu. Udělám kurva víc, Dereku, než že tě jenom zklamu. Tvůj táta? Teď ne, musím toho zmrda dostat dřív, než stačí zdrhnout. Je třeba dát tomu tlustýmu hajzlovi lekci. Kdy, kde jsi to vzal? Na tom nezáleží. Ty vole, tak jdeme tak jo, na to. Je to vyrovnaný. Ten tlustej hajzl dostane pořádnou lekci. Tak jo, za mnou, chlapi. To je šílený, chlapi. Neměli jste si dělat. Pak, pojďte. Tak vole, neběhej mi tam blb, to je idiot. Tak jdeme, vydáme tě záda. Ale chci, juuu. Nikdy jsem ti nevěřil, už od první chvíle. Tak pojď. Wow. To Steve vydrží nějak moc, ty vole. A už po něm. Tak jdeme. Teď za Derekem. Tady to se reloadnem. Kde no. Ne, já, vodě, jo, já na ně půjdu od znova tudy. Ten tlustej hajzl dostane pořádnou lekci. Tak jo, za mnou, chlapi. Neměl jste to dělat. Vito se o sebe dokáže postarat. Pár bouchaček navíc nemůže škodit. Tak jdem, Vito. Hlídáme tě záda. Skončíš v přístavu, jako tvůj fotr. Nikdy jsem ti nevěřil. Už od první chvíle. Počkej, na tu dálku si vezmu něco. Tak jdeme. O, rychlejší než předtím. Okej, okay. Nice.
Jak se tam spavnu. Tyvo, to si myslel, že jsem takhle naběhl. OK. Neboj se, brzo ho uvidíš. Tady nic nevidím. Víš, co se stane, až se o tom hlali ti to zvědějí? Že byl zabit pan Papalardo. Stejně jako tvůj fotr. Hej, běžíš s tím do prdele už. Se nemůžu kvůli tobě hýlovat. Hej, ale začínáme s tím srát fakt, že jo. Ty vole. Kde je on tam ten hajzel? Aby to nebylo naopak, padne Papalardo. Hej. Víš, co se stane, až se o tom hlali ti dozvědějí? Já ho tam. Co si vůbec myslíš, Vito? Myslíš si, že můžeš kurva udělat něco takového a pak jen tak odejít? Jseš v hajzlu. Jo, on je nahoře. Aha. No jako tam se mi úplně nechce jít. Ty zmrde. Jakej fotr takový synátor, co Vito? Strávil jsem celý život snahou vyhnout se chybám, který udělal můj fotr. Já už jsem ho zjistil, že dělám to samý, co on. Bylo dobrý konečně znát pravdu. A Derekova smrt mi pomohla vyřešit další problém. Hele, asi jsem našel prachy, co si Derek odkládal na důchod. Pěkný. Ještě něco. 27 tisíc, máme 25 000, 26 000, no. Tak asi... Hej Vito, teď už se o to postaráme my. A co policajti? Jo, ty by mohli dělat problémy, ale všichni, co to viděli, budou přísát, že to byla sebeobrana. A ty jsi tady nikdy nebyl. Tak jo, tak hodně štěstí. Ježiši Maria Josefe, spaste je. Josefe. Okej. Okay. A já si teď budu prodávat auta. Nebo šrotovat na bruského šrotiště. A asi vám to zase střihnu. A budu tady, jak budu mít našetřených těch 27 tisíc. Tak, už máme tady 27 tisíc. A jedem tady za Joeem. A pojedeme ty peníze zase předat. Bruským? Ne. Žež, já jsem zapomněl. Jak se jmenuje? Ten lichvář je, víš, teď mi to úplně vypadlo, no nevadí, prostě jenom odevzat ty peníze lichvářoj. A doběhneme za Joeem. A on by měl mít tu druhou půlku a mělo by nám dostat 60 tisíc, jestli se nepletu, musíme vrátit, ne 55. Joe nebyl doma. Nejdřív jsem si myslel, že se trošku opozdil, tak jsem se šel zatím najíst. O 2 hodiny pozdějc, Joe nebyl pořád doma. Začínal se stmívat a já dostal strach. Hledal jsem ho. Já jsem si už konec. Ne. Možná se Joe zastavil za Eddiem do Falconu. Ne, to bude moc dlouhý to video. Sakra. No, tak nejhorším to bude na 2 ty. Teď to bude ještě tak podle mě 20 minut, co budeme schránit Joea. No nevadí. Vezmem si tady nějakou káru. O. Tak ta na tom už není. Čím pojedem? Cože? Počkat. Jo, oni mi to odpálili, no zmeci. Pojedem tady tou krávou velkou.
To je vždycky u mě problém vybrat se nějaký auto, ty vole. Nasrat, jdu prostě tímhle. Tak a jedem. Jdem do Falconeho baru. A uvidíme. Já, jak je to daleko? Jo, tak to vám to asi zase střihnu, až tam budu. Tak, jsme tady. A jdeme se optat na Joe'a. Dobrý den. Vito, dobře, že jsi tady. Hele, slyšel jsi, co se stalo? Co se děje? Henry je mrtvej. Cože? Číňani ho nasekali na kusy na ulici za denního světla. A proč? Takže ty o tom nic nevíš. No, Henry mě nabízel nějaký kšeft, ale nešel jsem do toho. Co se stalo? No, Henry je, teda byl debil. Kšeftoval s drogama, s tongama. Věděl, že se to nesmí a nechal se chytit. Carlo mu napařil jen malou pokutu a řekl mu, ať se na to vysere. Ale Číňani Henry ho zradili a nasekali ho uprostřed parku na kusy. Dobrda. Se žluťákama nemá smysl dělat kšefty. Ale co je horší, Henry v tom nejel sám. Včera nějaká parta zmasakrovala v čínský čtvrti hromadu šikmovokejch. A oni si teď myslí, že jsme to byli my nebo Vinci. Už vyhrožujou Vincimu. Jestli se to rychle neuklidní, jsme všichni v pořádný prdeli. Fakt o tom vůbec nic nevíš? Ani hovno, přísahám. Jo? A co Joe? Joe? Posledních pár dnů byl se mnou. No tak to máte štěstí. Carlo je teď pryč z města, ale až se vrátí, nebude to pěkný. Tomu věřím. Doufám, že mi nekecáš, Vito. No. Zkusím Giuseppeho. Ten ví ovšem, co se ve městě děje. Určitě nekecáme, jo. Já škoda, že si tam nemůžete třeba tyho vybrat. Že si založete nebo řeknete pravdu. To by bylo dobrý, jo. I když pak je asi jasný, co by se s Joe'em a Vitou stalo, no. Asi by je zabili? A tím by to haslo. No a tak asi je dobře, že zalhal. OK, ale teď jdem za tím Giuseppem. Tak, jak je to ještě daleko? Počkat, tak. A tak to je kousek, tak to je v pohodě. Tak. Ty bávo, proboha. Tak, a jdeme. Já teď, ne, on není ve sklepe, on je v prvním patře, to je ten druhej. Giuseppe, hledám Joe'a Barbara, nebyl tady dneska? Ale Vito, jo, Joe se tu stavil. Hledám ho celý den, neříkal náhodou, kam půjde? No, to neříkal. Myslím, že to ani sám nevěděl. A jak to? No, hledal práci, ale než jsme stačili dokončit naši konverzaci, přišlo pár chlapů a odvezli si ho pryč. Cože? Kdo? Byli to chlapi Vinciho. Prý si s ním chtěl pan Vinci promluvit. A nevíš, kam mohl jít? Netuším. Možná do té jejich hospody. Do prdele. Je něco špatně? Ještě nevím. Ale dalo by se říct, že v poslední době s panem Vinci moc nevycházíme. Čo, nevypadá, že by měla radost. Mám z toho špatný pocit. Raději půjdu zjistit, o co jde. Doufám, že to není nic vážného. Hodně štěstí, Vito. No? Čo, já tebe neví to. Do prčic, prčic. Tak jdem do Vinciho baru. Nebo co to je vůbec, hotel, ne, bar asi. Prostě každá rodina tady ve městě má nějaký bar nebo něco. Co? OK, tak jdem. Tak jsme tady, no. A je to další bar? OK. Tak jdeme, no. Ani hnout a možná tě nezabiju. Nazdar, chlapi. No, ten má teda prostrach udělán. Taky tě rád vidím. Opovaž se hnout. No tak, poslechni kamaráda barmana a přestaň dělat blbosti, Vito. Takže nejdřív tě požádám, abys pomalu odložil zbraně na podlahu. A žádný blbosti. Barmana strašně svrbí prst na spoušti.
že? Nejsem ozbrojený. Fajn, tak co tady děláš, Vito? Tebe jsme tu nečekali. Hledám Joe a Barbara. Prý ho sebralo pár vašich chlapů. Možná. No, co se to snažíte, nic mi vám s Joem neudělali. Pan Vinci si myslí něco jiného. Chtěl, aby mu někdo něco vysvětlil a Joe se teď snaží. A když už se zastavil, co kdyby se k ním připojil? A když se mě nebude chtít? Tyhle bouchačky říkají, že se ti chce. Ale neboj se, je odtamtud krásný výhled. Ou, do prdele. A jak se vede, Joe? Ten debil se šel jen vychcát. Skvělý. Ale můžeš mě vysvětlit, proč jsme kurva tady? Ten starý kretén Vinci nevidí, co se mu děje přímo před ksichtem a myslí si, že mu to můžu vysvětlit. Idiot. Aha, šťastný pár je tady. Vítej, Vito. Co se to děje? Nemáte důvod se k nám tak chovat. Nemám důvod? Nemám důvod? A co ta záležitost s Lém? A pak ve městě propukne peklo. Číňani zašíleli. Všichni servou jako blázni. A teď mi ti šikmoucí mizerové vyhrožují zabitím. Nic už kurva nefunguje. Já už jsem na tyhle sračky starý, takže mi teď řekněte, co se tady sakra děje. Tak do toho, poslouchám. Pane Vinci, hele, já fakt nevím, co se tady děje. Věřte mě, já ani Joe s tím nemáme nic společného. To jsem nechtěl slyšet. Jo, no, to není náš problém, protože my o tom nevíme ani prd. To je smůla. Konečně! Nemáme moc času. Musíme něco udělat. Zkusíme urvat tu trubku. Pomoz mě, sám to nezvládnu. Dobře. Raz, dva, tři. Raz, dva, tři. Znovu. Raz, dva, tři. Zle, odporej k sindle, tak pojď ty zmrde! Co je to za... Kurva, seru na to, mizím. Nech mě žít, prosím. Ukaž hubu, ať ti můžu ustřelit. Tohle, debile.
Fuh, dobrý, teď jsem to vůbec nekomentoval. Zápalu. OK. Kudy vede? Běž první, budu tě chrejt. Tady, to je super. To je beselý. Kam si kurva myslí, že jdeš? Ty hajzle, pojď sem. Toho uzemnil. Je tady nikdo není? Jak se ti to líbí, co? Ty koko, tak to mě překvapil docela. Já bych se potřeboval tomu nejdřív nějak dostat, jako hoši. Wow. OK, tak ma... Vy to pojď sem, tudy vede cesta pryč. Co? Ma... Já si myslím, že je mám zabít a neutíkat. Pojď sem, Vito. OK. Co? Já ho nevidím. Je tady. Cože? A dobrý. Kam si kurva myslíš, že já přebíjím, ne to vole. Ty vole. Jak se ti to líbí, co? Vito, pojď sem, kudy vede cesta pryč? Hovno. Vypadni. Pojď sem, Vito. Jo, tak jo, šel jsem tam, no. Šel jsem tam. Ale jak si vole mi tam... Kam si kurva mi... No. Na pokolikátý to budeme ještě dělat. Fuh. OK. Jak se ti to líbí, co? Pojď. No tak zabijte to, hajzla! Vito, pojď sem, tudy vede cesta pryč. Hej, ten... Zabotám Joe. Pojď sem, Vito. To mám prolíst, ty vole. No. Wow.
Jako dělej. No, znovu už ne, ty vole. Ty hoši, dojdou mi náboje, neblbněte. Kouká kus hlavy. Jeden návoj. Kurva, odkaď. OK. Tak, kdyby jsme měli. To jsme to všechno nakradli. Starý o tom snad. Škat. Tady nikdo neměl pistolku, OK. Nějaký vchod dolů bych potřeboval. Tady. Ne. Cože? O. Je tady. Počkej, to normálně budu házet granáty potom. Ty vole. Papejte. Aha, to jsem jich tolik zabil. No. Tak. OK. Ale oni se naspavnujou, to je v pohodě. Odkud tady střílí tou brokou? Dobrý den. Nikoho nevidím. Počkej tam. Pojď sem. Já nechci umřít, prosím. Tak neumírej. OK. Proč ono za... Vy to dali mi pěkně na prdel. Myslím, že potřebuju doktora. Dobře, zavezu tě k El Grecovi. Nepotřebuje taxík. Pojď trošku dál, tady jsou policajti. Tak si zahrajeme na taxikáře, no. Tak. A jedem.
směl směr El Greco. Vždycky, když se nadechnu, bolí to, kurva, asi mi polámali žebra. Je tam to zasraným malířem. No jasně, kurva, když zakašlu, mám pocit, jako by mě někdo kopal. Jen seď a nehejbej se, čím víc budeš fňukat, tím horší to bude. Poslouchej, vy to. Díky, že jsi pro mě přišel a že se kvůli mě málem nechal zabít. Hele, jedeme v tom oba, ne? Jako vždycky. A teď kurva, seď! Seď, než mi zakrvácíš kaloty, já tě budu muset doopravdy nakopnout. Vybral jsi kurva vhodný čas na hraní si na komedianta. Tyjo, to zas... Wow. Bude, tyjo. A tady, jo, pak ještě možná pojďme odevzat ty peníze a už by to konečně mohla tady ta kapitola skončit. A jestli se nemýlim, tak další už je ta konečná a poslední kapitola z příběhu Mafie 2. Nice. OK. Takže Joe zavezeme k malíři, odvezeme peníze a mohlo by to končit. Tyjo, pěkná mašinka. To vůbec netáhne, tyjo, do toho kopce. Pojď trošku, no. Tak. Chceš pomoct? Ne, zvládnu to. Co mám udělat s těma brachama? Vezmi je k Brunovi. Fajn, aspoň se o to nebudeme muset starat. Dobrý večer, pánové. O, co se vám to stalo? Nazdar, doktore. Nakopali mi prdel a z toho kašlu krev. Co se to dneska děje? Jeden z vašich už tady je? Kdo? Jmenuje se Antonio Balsamo. Tony Balls. Co se mu stalo? Někdo chudákovi dal co proto. Nemyslím si, že ještě někdy bude chodit. Cože? Vás to překvapuje? Samá krev, samá smrt. To je životní styl, co jste si vybrali. Jednoho dne vám štěstí dojde. Příště to můžete mít vy. Dost proslovu, doktore. Postarejte se o Joea. Ano, ale bude muset počkat, dokud neošetřím Antonia. To je v pohodě, doktore. Fajn, tak pojďte. A hlavně to dej dohromady s Brunem, jo? A vy to... Díky. Jasně, uzdrav se. No. Okej. Okay. Zaplať Brunovi. Takže máme 55 tisíc pro Bruna. Který mu teď já zavezem. A díky. Netru. Pro boha klídek, ne. Ok, já si... no to vám střihnu, až budeme u Bruna. Tak, jsme tady. Jdeme mu to vrazit. Zaplatíme to. Počkej. Tady. Hej, potřebuji mluvit s Brunem. Máš prachy? Jo. Tak pojď dovnitř. Máš štěstí. Už se chystáme zavírat. Dobrý večer. Máš pro mě peníze? Nebo si chceš nechat dluh ještě prodloužit? Tady to je. Musím přiznat, že tohle mě poněkud překvapilo. Slyšel jsem, že jste měli nějaké komplikace. Ano, měli. Slyšel jsem, že je Henry mrtvý. Je mi to velmi líto. Izáku, spočítej to. Takže byl ten váš malý podnik úspěšný? Prachy jsem přinesl, ne? Správně, přinesl. Ale celé město je teď vzhůru nohama. Číňané si myslí, že na ně Italové zaútočili, tak se chystají udržet na Vinciho. To není dobré, vůbec to není dobré. Nemá to nic společného s tím, proč jste si půjčovali peníze? Sorry, Bruno, ale potom ti nic není. Děkuji, Vizáku. Vypadá to, že tvůj dluh je splacený. Ani nevím, jak se jmenuješ. Vito. Vito, jak? Vito Scaletta. Scaletta? Jednoho Scalettu jsem znal.
Musím ale říct, že tobě jde splácení dluhu mnohem lépe než jemu. Za něj to musela udělat jeho chudák žena. Takže tátovi si půjčil peníze ty. Tátovi? Jaký otec, takový syn. Vidím, že se ti to nelíbí. Ale já ho nenutil půjčovat si, že? Stejně jako jsem nenutil tebe. Kdybys někdy potřeboval půjčku, víš, kde mě najdeš. No jasně. OK. Kapitola 15. Pier Esper et Astra. No ale to už je poslední mise. To nemohl jsem spát. Kapitola. Všechno bylo. Poslední kapitola, kterou si zatím nebudu vám spoilerovat, já to teda zdám, ale vám to zatím nebudu spoilerovat, myslím si, že většina i vás to zná, ale to nevadí. Tohle každopádně uvidíme až v dalším videu, které bude, doufám, že příští pátek. A to je ode mě asi stejný z toho dílu všechno, takže pokud se vám tady to díl líbil, tak určitě zanechte like, odběr, popřípadě mi napište nějaký ten komentář. A já se na vás budu těšit někdy příště u dalšího videa z Mafie 2. Takže čau.